Já vždycky říkám, že pacifická hřebenovka ze mě udělala takovou jako strong girl, jo. Já jsem se na začátku rozbrečela při každý příležitosti, při každý nějaký překážce, a to byly překážky jako typu, že jsem prostě viděla hada, jo, a já jsem měla pocit, že je to konec světa. Ty jsi se vlastně stala takovou legendou na tom treku. Mě tam každý znal, si úplně tu nepřipravenou holku, která hlavně, aby jí prostě ladili růžový boty k růžový čepici, a všichni na mě prostě jenom koukali a kroutili hlavou a říkali si prostě, co tady ta holka dělá, ta tady prostě umře. A pak jsem se vlastně po 3 měsících dozvěděla, že se na mě dokonce uzavíraly sázky, jestli tam jako chcípnu první nebo druhý den. Toto mi poved, že ako si tam naozaj 5 měsíců vydržala s tím, že často tam se nedá osprchovat, nedá se nic urobit, něco se ti změnilo v té hlavě, alebo ako si to řešila? Já bych řekla, že člověk tam jakoby změní všechny svoje názory a změní nějaký takový potřeby a uvědomí si, co je vlastně důležitý. Já jsem tam každý den bojovala o život, mám pocit, ale ono to bylo tak skvělý, ono to bylo tak úžasný, tam byly tak báječní lidé, jaké jsem já nikdy nepotkala předtím. A já jsem byla úplně okouzlená celou tou přírodou a vším, jak se tam k sobě lidi chovají, jak je to tam báječný, jak každý den spíte na jiném místě, jak je to každý den nádherný a každý den se stalo něco novýho a každý den mě něco překvapilo a každý den jsem prostě fňukala, že jak je to hrozný, jak mě bolí nohy, jak jsem spocená, unavená, bolí mě záda, protože mám těžký batoh, ale na tu druhou stranu to bylo tak strašně úžasné. Já jsem si všeho tak hrozně moc vážila, že mi to nakonec bylo úplně jedno, že jsem neokoupaná, že mi nakonec fakt jako neladí ani ty boty. I just opened my eyes, there is not even sunrise. I'm still very sleepy and I need to pack my teepee. It's still very dark and I have to walk, I don't feel my feet. And I really wanna eat, but I'm actually losing my courage. I totally hate morning porridge. Did I just smell pancake, or is that my mango shake? No taste, no flame, everything tastes totally same. This food is just one fake. Please bring me a medium raw steak. I'm eating with in a plastic fork. Do you know how taste the pork? Yesterday I almost ate the leaf. Please bring me a chicken or some beef. I'm just a girl who walks over 2,000 miles with her smile. Bush girl who don't change her socks. Chick girl with dreadlocks. I'm sleeping in my tent and I don't even have to pay a rent. I really miss my king size bed here at my dress. That's the highest comfort you can get. I really miss my mommy and daddy. My daddy's backpack is always full of candy. I would kill for my mom's food. Why her food tastes so good? Why I have to be always so sweaty? Why cannot eat homemade spaghetti? Why never have warm lunch? You have no idea how I miss a brunch. I'm just a girl who walks over 2,000 miles with her smile. Bush girl who don't change the socks. Chick girl with dreadlocks. Nutella used to be my biggest fella, but peanut butter beats Nutella. Imagine peanut butter, big scoop, and how I eat it with a rum and soup. Just imagine my terrible feel that I'm eating peanut butter with every meal. But they said it has a lot of energy and no one cares. I already have allergy, I have a withdrawal symptoms in my head. I really wanna eat banana bread. Where is my double spice chai tea? What the fuck I'm doing on the PCT? But even though I totally hate this food, it's not gonna destroy my mood, because it was my stupid idea. And now I have to live with the diarrhea. I'm just a girl who walks over 2,000 miles with her smile. Bush girl who don't change the socks. Chick girl with dreadlocks. Maybe it looks like I'm gonna fail, but in fact I totally love this trail. So nothing cannot stop me, my dear friend. Juicy Lucy will walk until the end. I'm just a girl who walks over 2,000 miles with her smile. Bush girl who don't change the socks. Chick girl with dreadlocks. Marvi, pusu! Tak, ješi kulka. Tak, ješi kula, ty jsi byl hodný.